Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u kafička. Abych pravdu řekl, tak jsem si uvařil kafičko, ale už ho mám úplně studený, no tak je vlahý, ale nějak dlouho jsem se chystal na to, že budu točit, takže aspoň si ho můžu vlastně ustrknout. Minule jsem se ani nenapil pro změnu, jak bylo horký. Tak jo, tak mám tady padlý andělem. A my uvidíme, jestli nám tady dneska něco vyjde, co? Jestli nám tady dneska něco v kartách vyjde. Ale na co my bychom se mohli vůbec podívat? Možná si taky máte udělat kafíčko a zatím si rozmyslet. Co? Co byste chtěli řešit? A ono vlastně v těch pořadech jde o to, že člověk je v nějakém nastavení, v tom nastavení si pouští to video a tu informaci, kterou dostává, tak si vlastně překládá k té své skutečnosti. Že to nemůžeme brát nikdy úplně doslova, ale musíme to vztáhnout k té naší otázce, kterou řešíme. A někdy tam něco je a někdy tam něco pro změnu taky není. Nicméně uvidíme, co dneska. Ještě si tady chci chvilku ale hrát s těma kartama. Já jsem měl teď prodloužený víkend. Neznamená to, že jsem si válel šunky, to ne. Já jsem poctivě pracoval, sice teda ne v oblasti karet, ale brzy se můžete těšit na malé překvapení. Tak. Tak kdo ví, třeba i já dostanu nějaký poselství. Padlí andělé. No asi leželi tady dlouho v tom štůčku, tak možná je mám víc tak jako prohnat kluky jedny. Padlí andělé. Tak jo, tak asi už dobře. Mark, no video. A je to hodně meditativní karta, protože Mark představuje člověka, který medituje od rána do večera, je to jeho povoláním, je to jeho posláním a on vlastně tou meditací vnáší do té situace veliký klid a rozprostřuje své vibrace do prostoru i do času. A chodí mi říct, že zejména ti, kteří pracovali poslední dobou na zvýšení svých vibrací, ať už jakýmkoliv možným způsobem, tak teď vlastně, když někam vystoupali, tak by to chtělo víc meditace, jít víc do přítomného okamžiku, aby se ty energie, ty vysoké vibrace rozšířily do prostoru. Protože ono, jedna věc je, že máme vysoké vibrace a druhá věc je, že vysoké vibrace ještě neznamená, že jsme v klidu nebo že se cítíme dobře. Protože ono se v těch vysokovibračních energiích taky nedá moc dobře pobývat dlouhodobě. Ale řešením může být ten Mark. Řešením může být ta meditace. A padlý anděl Mark ukazuje také na to, že nemůžeme vydělit i v té meditaci ze svého života něco jako životní sexuální energii. Takže potřebujeme přijmout svoje tužby a svoje přání, která máme. Proto vlastně on je i řekněme v té jóni takhle skrytý. Že vlastně skrze to se dostává do života a chodí mi, že všechny tady ty perličky, které jsou takhle po okraji, znamená poklady, které mu přináší život sám. To znamená konfrontace s životem. Konfrontace s tím, co je. To teprve dodává té jeho meditaci a té jeho vibraci hloubku. Chodí mi říct, že pokud poslouchá někdo, kdo má třeba velkou firmu, zaměstnává hodně lidí a potřebuje vlastně nějakým způsobem vyladit tu firmu, tak řešením by mohlo být třeba najmutí buddhistického mnicha, který bude meditovat na
záměry té společnosti, na záměry vaší firmy, bude meditovat na to, aby se vlastně vyčistilo všechno, co se týká té firmy. A zároveň pro ty, kteří řeší své vlastní věci, nezapomeňte, že ta meditace zvyšuje kvalitu vašich věcí. To znamená, že když budete doma a budete cítit, že dobře máme vysoký vibrace, budete cítit, že to ale není prostě pořád ono, že jsou tam nějaké bloky, že tam jsou nějaké věci, které vás drží zpátky, tak pak vstupte víc do té meditace, víc do toho přítomného okamžiku. Padlý anděl Mark hovoří o tom, že já vytvářím prostor svou energií. A ten prostor si vlastně nesu sebou. Nicméně to vůbec nevylučuje humor, nevylučuje to moji lidskost. Zároveň mi pod ním teď chodí, že pro někoho z vás v partnerském vztahu může být řešením absolutní přijetí toho druhého. A kdy z pohledu normálního člověka už můžete být někde za hranou. Jako tohle mu chceš jako akceptovat, tohle mu... Že vlastně tam si nevystačíte s tímhle úhlem pohledu, ale s rozšířením svého vlastního srdce si tam ještě pomoct můžete. Dobře. Podíváme se, co dál. A já si asi napiju kafička. Tak co dál? Když tohleto uděláme všechno, co nám to přinese? No, je tady Voloďa, který ukazuje, že vlastně skoncujeme s dramaty, skoncujeme s hrami, které hrajeme s okolím, kde se dožadujeme pozornosti. Zdá se, že tenhle ten princip je potřeba vnést do života i proto, abychom nebyli závislí na pozornosti našeho okolí. Znáte to. Jako každý jsme rád, když tu pozornost máme. Každý jsme rád, když tu pozornost získáme od někoho. A pozornost rovná se taky láska, takže vlastně my toužíme po lásce, ale my si tu lásku nejdříve musíme dát sami, musíme si dát tu výživu. Pak už nebude vlastně těžké se odvrátit od toho hraní těch her ve smyslu vyžadování pozornosti, ale dám prostor něčemu jinému. Tadyhle mi chodí, že si můžu vymýšlet příběhy, co se mi stalo, můžu věci zveličovat, můžu věci přifukovat, můžu věci nadnášet, můžu jim dávat tón, který vlastně ve skutečnosti nemají. A o to tady nejde. Tohle jsou docela dost protipolné energie, ten Mark i Voloďa. Voloďa je hodně emocionálně vydřený, hodně jde na dno a od toho vlastně my se máme nějakým způsobem odpoutat. Zároveň Voloďa má takhle na tom jednom svém křídle tři srdce. Tři srdce, které představují i drama vícero vztahů, nevyhovujících vztahů, mileneckých vztahů. A znovu, pokud řeším to, že mi nevyhovuje, že jsem v nějakém trojúhelníku, nebo pokud řeším to, že můj manžel má milenku, nebo pokud řeším to, že já jsem v pozici milence, tak je pro mě klíčem tahle ta energie, která nevylučuje tu sexualitu, ale vylučuje ty dramata, která jsou spojená s tím. Doufám, že vám to dává smysl. No a třeba se dozvíte další informace v dalším pořadu. Takže sledujte tenhle ten YouTube kanál. Pokud jste nový, tak nezapomeňte dát odběr, like, no a nebo mi napište nějaký pěkný komentář a já se budu těšit třeba zítra. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni
Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaněvá, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Ahojní patroni. Děkuji pěkně.